To jednání bylo naprosto rozhodné, profesionální a já si myslím, že je na místě ho ocenit, protože opravdu došlo k záchraně lidského života, což potvrdila to samozřejmě i záchranná služba. Ano, zdravím policie. Záchranka, opravdu, já vás zdravím, já nic neposílám, jenom ať pochválíte chlapi, oni vlastně neměli defibrilátor v autě, ale já jsem jich poslal do Teska, tak to nalepili, dali jeden vývoj sami a pak on po druhém, jak rychlíci přijeli, tak jako začal být stabilní, má asi infarkt akutní, takže pojede do fakultky výkonu. Jo, bylo to úspěšné. Provadili jsme monitoring v OD Tesco kvůli případným kapsářům před vánočníma svátkama. Když jsme vycházeli ven, tak na vás zavolali lidi, že tam pan upadl, že je bezvědomý. Kolegové vlastně začali ze suscitací a já jsem vlastně volal celou dobu vlastně operační a potom jsem běžel pro defibrilátor. Napojili jsme ho, použili a vlastně jsme se střídali v resuscitaci. Byla to týmová práce. V tom adrenalinu jim to běželo v hlavě v podstatě automaticky a to, co měli osvojené ze školení a nácviku, tak se projevilo teď v praxi a já jsem velice rád, že se to podařilo.